Ježiš, čus, lidej, čak, vítejte u dalšího videa, jsme tady zase u Counter-Strike, a bůhnul jsem už, a je celý černý, to prdele. A jsem tady zase slem, kamarádem, mojím. Ty jsi sel, by jsi sel. No to prdele. Tak jo. Jsme na nějaký IG a asi vypadá, že Rošom Bčko, hi guys. A já mám fakt systém úplně půlkej nůž. Já mám celý černý nůž. A to pokaždé na IG. Jo, ty IG jsou celkem zelbý zavubaný, ty textury. Oni na bedně, na redboxu, tady za širku. Ne, ne, one shot, one shot. Pěkný. Pojďám. Oh, one more A, one more A. Nice. Nice. Kam teď? Se sem. Ačko okay. Zasnou. Pejeme to sami. Já se budu bez zona. Já už mám vezmu si tvoji oblíbenou zbraně. Co máš ty kokosy? Jo, jsi fake kokot, ty vole. A ty s tím můžeš hrát, ty vole. To je prostě stokrát lepší. Já hovno vidím. Kde jsou? Nevím. Tak chodě za drbu! Minus 78, ten... Tu nejde. Main. Guys, we should rush something. Možná mid, no. We can rush mid, mid to short or mid to CT. You are buying, guys? Já takhle kupuju, mám kupu taky. Chci se koupil si? No, se tak nechce. Tady jdem. Jdem. Asi zbraň. Go. Nic jít. Go, go B, go B, go B. Plant. Říká, to jsem ještě snad nikdy nešel, že víš na co, tečko pak na B, ty vole. To je CT base? Ne. Yeah, one is coming, he's coming heaven, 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 heaven. No, he's on CT, one CT, one CT. Guys, what the fuck? Okay. Nice. 5 versus 2, guys, what the fuck are you doing? Já jsem zabil... 3. Ne. Já bych zabil 4, no. Nebyl jsem nemáš na dropa? Mám. Dropuj, ty čo dropuj. Dík backup. To je pořád to samý blue omejitko? Hm. Ne, není jak... vlastně. Já, to není jak smetí, ty to není jak smetí, já obsadil. To už není stejný. Tamhle se tady, když vidíte, že to tam rašujou. To není jak Dean, kámo, vždycky. Každý ty, prý, tady to alkáčku mluví dlouho, každou chvíli. Zahra. Back. Jo. T-base. No, I think he's coming from middle. Já jsem si z midu, jak jsem... Main. Ale si mu, já mám killa. Říznul jsem ho, ne? Nevím. Main. Můj ti tam čeká, tak nechoď tam. Nice.
Káre, to byl super faction. Já jsem se to říznul a teď je tady to. Já jsem to nabral. Puntuješ. Hadi, koho mám vyposysle. Už jsem viděl minulý kolo. Na světí, smení, zase teda pořád. Chci se můžeš mě drobnout, můžeš mě pustnout. Thanks guys. Aha. Oh, they rush. Rushing? Ok. Rushuju prý beč, rushuju prý nám zada. Wait, wait, they're rushing. Já nevím, jestli rushuju všichni nebo. Tak kde to ne? One A, one T stone. Sorry, já jsem zase hitnul, co se dát, jsem tam běhnul. No to teda, jsme vybrali. Ale tak ty jsme tam běhnul. One is behind the red. Já bych ho asi měl. Behind the red box. Ten totiž žlutý má málo strašně, víš. Tak pičo. Bože, tam... Ale tak já se tam bojím mít, já mám vypovolen, nemůžeš tam mít kurva ty první s AKčkem. Tak AKčko, kdyby si vzal, ne? Vlastně no, vlastně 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 Zabaj to na main, tak to je. Máme middle. Nebo ty vole, tak jde ten go na main, vole, zase aby tam, no jasný. Takže ten carry nemá absolutně žádný aim, jde na ten nejvíc aim pozici, vole. Biceps? Jo, LB, na to jindu. To je hra pinko. Takže jste tam tři. Krávo, já akorát musím hrát, když mám rushit CTčko, ty vole. Pane, na co? To je prostě ještě z toho, to nechci jen zkoušet, to dělat. Mám pistol? Napadl mi. Last one went rooms. Musí go AQ. Já zkusím, pojď zkusit ninja defuse, jdi na B. Jo, to je pěkný. Ale vůbec jo. Tomu nesedí. Běž na B, běž na B, běž na B. Ale já vůbec ten... tomu... Vůbec k tomu nesedí ta miniatura. To zatím kdo dělal? Ten samý jak dělal to intro. Tady tomu aspoň trošku víc jde. To bych řekl, jo. Vládný. Zkusíš to ninja na Bčku? Pice. Je to A. Jicej. Já nechci ho zase jivovat. Třeba bombu tu bombu úplně tu hrozně pozdě. Nice. got it. Kámo, já jsem to dělal bez toho, dělal jsem to bez... Já to viděl, já si říkal jako... Bez flashe jsem to dělal, debilové. A možná mě střílel, protože já si do toho, nevím, začal střílet někdo jiný. Tak on to začal střílet do mě, no. Jako, že on tomu defuznu. Thomas má právě 400 kilů. Jsi to nabral. Sorry. Middle. Ty zadrbu. No. Já mám, kámo, já mám někdy prostě časy, že to nic nevydrbu. Nebo prostě toho jen tak mrdnu a dám hlavu. Máš autolamu? Ne, já ne. Jde byl koupit autolamu. Píči. Bomba. What the fuck is on the B? I'll save. Or... Posebuju, nebo? Fuck my life. Okay, no
you should save. Yeah, but they know I'm here. Viděl to si snad a poseru. Fuck. Nomad, you can drop me? Thanks. No. I'm not... Co se seš tady? Jsem tady. A jdu here. Viděl jsi, jak jsem se ten flash chodil na tu střechu? Viděl no. Parchanti, jo. No prda, tak já jdu na mate, no musím tady pozdě. Dobrý, ještě se ten rašne. Oh, what? Low HP, B. 2B. Where is it? A? To je na Ačku, si jsem to se mohl nic říct. Je to Ačku, když to píšu, jsem se mohl. Tak pičo, to nemůže říct. Kurva, ty si to možná píšeš, vole, ale... Já jsem se byl na PSku. Pak. Nice try. Yeah, no, I don't think so. Už je v prdeli, kámo. Když prostě oni na tom bečku nezabiju nikoho. Vždycky oni šli jako úplně jinam, než jsem šel já. Kámo, už se všichni pochcípou, víš to? All on B. Really. All B. Nice game, guys.